Tak den, nemám v tom žádnou taktiku, ale prostě to někam půjdu sázet. Kámo, tak za to zapomeň, vole, já to vidím. Kámo, já to vidím. Hele, Vár. Hej, hej, hej. Ano, pojď na to. Hele, teď já to zeskoušej tady. Váro, ty jsi blbě. Váro, co dám blbě. Je. Pojď, Máro, vyhraj to. Ty vole, on tady rozkope. Kámo, ne, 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 už začínáš úplně stejně. Ten blbeč, on to zase dal, on to zase dal. On to zase dal špatně. Já jsem to viděla, Máro, ty to Mára, nepochopil taktiku piškvorek.